Zdravím, já jsem Super Krvaťáka, dámy a pánové, vítám vás u dalšího informačního videa ze hry World of Tanks. Dnes na téma, které jste hodně sledovali od té doby, co jsem to natočil, a totiž s novým updatem přišla do hry možnost výměny celé linie. Ne výměny tanku, ale výměna celé linie. A ta změna přijde právě zítra, tedy ve čtvrtek, a bude časově omezená, takže rozhodně, pokud budete se zajímat o tuhletu možnost, nebo pokud vás zajímá tato možnost, nepropásněte to, protože budete mít na to jenom 4 dny. Takže od 24. do 28. října budeme mít všichni možnost vyměnit si jakoukoliv větev, i když jakoukoliv, kromě těch nejnovějších, a přijít tak k nevyzkoumaným tankům a naopak zbavit se některých třeba vyzkoumaných, které nás moc neinteresují. Tak jak to celé bude? Pokud nemáte čas znovu procházet celý výzkum, je tady výměna vyzkoumatelných vozidel určená pro vás. Osvěžit si garáž, okořenit ji, ano, to můžete pomocí téhleté čtyřdenní akce. Chce to, abyste měli desítku a brzy v garáži budete mít vpravo dole, jak to tady vidíte, banner, který vám umožní právě tuhletu výměnu uskutečnit. Důležité, je to jenom jednou na účet, takže žádné více počty dalších linií, nic takového, prostě si musíte vybrat jednu linii a tu vyměnit za další jednu linii. Vyberete si v garáži, kterou nechcete, a vyberete si ve stromu tu, kterou chcete, týká se to tedy pouze týru 6 až 10, na to nezapomeňte. Samozřejmě můžete k tomu přistoupit různě. Můžete chtít nějakou linii tak moc, že prostě ji vyměníte za nějakou jinou, a nebo naopak se dostat k nějakým tankům, které se XP špatně. Tady vidíte, že vám to nahradí ty tanky, to znamená, budete mít v garáži třeba E100 linii a ono vám to vymění za E5, také komplet, prostě tank za tank. Samozřejmě všechny spotřebáky a tak dále, to se vám všechno stáhne do skladu i vybavení. No ale není to zadarmo, je to za frička, za blueprinty, národní, univerzální a za bony. Přičemž u těch prvních tří jste omezeně počtem, u bonů můžete platit jako mourovatí. No také je to nejdražší nebo nejcennější měna z těch všech. Tady vám to vypíše, co všechno dostanete do vašeho skladu. A samozřejmě nepřijdete ani o posádku a nepřijdete ani o polní vylepšení. To je určitě dobrá zpráva, kdo by chtěl to měnit a přijít dnes o polní vylepšení, kde jsou to desítky tisíc expů. Jak jsem říkal, ani o posádku nepřijdete. Pouze pozor na to, když právě měníte E100 a chcete E5, tak pochopitelně vám ta německá posádka se přesune do kasárny. A americká bude prostě ta základní, jo. Takže není to tak, že by vám to ještě přehodilo posádku, ono by to ani nešlo, jeden tank má 6 členů, další 4, byl by v tom bordílek, takže na to pozor. A samozřejmě jedna věc je národ, druhá věc je, že máte i nějaké typy vozidel, takže pokud byste měnili E100 za jak Panzera E100, tak zase ta posádka není stejná. Stejně tak vy nemusíte mít v garáži všechny ty tanky. Jo? Vy můžete mít třeba 9, 10 a ty ostatní už máte vyzkoumané, ale jenom prodané. Takže vám to nahradí zase jenom 9 a 10. Zkrátka, ale musíte mít ten tier 10 vyzkoumaný, protože logicky tím pádem máte i všechny předchozí otevřené. Je to tedy jenom jedna jediná možnost, ale skoro bych dal ruku do ohně za to, že se někdy v budoucnu uskuteční klidně druhé kolo, třetí kolo. Zkrátka, oni si vyzkoušejí, co to s těmi hráči udělá, jestli to VGčku něco přinese, a podle toho se rozhodnou, že udělají třeba někdy příště podobnou akci. Ale v současnosti je to k dispozici pouze jednou, takže s tím samozřejmě do toho jděte. Zvažujte to, no zvažte to velmi pečlivě, co chcete za co vyměnit. Ne náhodou já jsem tady dal Artinu, a to z toho důvodu, že můžete k tomu přistoupit z obou dvou směrů. Máte, jako já, tady vyzkoumanou desítkovou Artinu a máte už všechny mise na Artiny, personální mise na Artiny hotovy. To znamená, vy nepotřebujete linii na Artinu. Není nic lepšího,
než skočit do vodka. Vpravo dole budete mít ten banner k výměně a vyměnit to za něco lepšího, za něco užitečnějšího, čím se budete třeba bavit více a hlavně čím budete třeba moci plnit personální mise. Takže i k tomuhle třeba přihlížejte. No a samozřejmě hlavním by mělo být, abyste se tím, kterým strojem bavili. A nebo můžete také přistoupit k tomu, že poslední třeba tanky, co byly nějak vylepšeny, tak pro vás mohou být zajímavé. A jak jsem říkal, můžete k tomu přistoupit opačně. Nechce se vám něco expit. Je vám to proti srsti. Ale pro personální mise nebo pro jiné účely prostě potřebujete desítku. Typicky na Artiny dostat se až na tier 10 trvá poměrně dlouho. Spousta městských map, nevhodných map, rychlé bitvy, takže to trvá strašně dlouho, než se na dnešní poměry vod, než se dostanete právě na tier 10 Artinu. Takhle to můžete mít okamžitě. Takže dá se k tomu přistoupit různě, typicky třeba linie na Manticoru, jo, jako je to docela bolest, než se dostanete na tuhle tu velmi kvalitní desítku, no a ta bolest teď může odeznít, nemusí být, můžete se rovnou na takový stroj dostat. Důležité ještě info k té platbě, vlastně za tu výměnu, nezapomeňte, že základní cena vlastně je ve zlaťácích a k tomu můžete přidávat právě plánky, jo, blueprinty, free XP, bony. Takže na to nezapomeňte, ale ty zlaťáky můžete snížit jejich náklady až na nulu, nebo respektive nemusíte vydat nic, ale musíte mít dostatek všech těch finančních prostředků. Takže na to nezapomeňte, co se týká té ceny, tak pokud si vyberete tu větev, o kterou máte zájem, respektive větev, které se chcete zbavit, tak se vám právě v té levé části obrazovky zobrazí poplatek, který je nutný zaplatit za výměnu. No a pak už postupujete podle toho, co máte k dispozici. Rozumím tomu, že pokud chcete nějakou linii nebo chcete se zbavit nějaké linie, tak téměř jste ochotni dát cokoliv, ale určitě by bylo dobré si to skutečně promyslet. 4 dny na to je. Ještě dodám nějaký základní sumář, takže týká se výměna pouze týru 6 až 10. Lze i vyměnit pouze jeden tank, desítku, pokud je desítka jediné, co ještě nebylo vyzkoumáno, to znamená, už se vám nechce expit nějakou desítku, tak můžete skutečně jenom tu desítku vyměnit. Připravte se také na to, že ta cena bude rozdílná a rozdíl je jednoduchý. Rozdíl zkrátka tvoří to, kolik expů jste potřebovali na jednotlivé tanky, protože určitě dávno víte, že každý tank vás přece jenom stojí jiný objem expů, takže jenom abyste se nedivili, že tahle linie stojí tolik a tahle linie stojí tolik. Důležité je také info k modulům, můžete mít třeba některé moduly nevyzkoumané, tak ty vám nijak nezvyšují ten poplatek za tu samotnou výměnu, takže toho se nemusíte bát, nemusíte dodatečně si takhle něco zkoumat. No a ty vyzkoumané, jejich veškerý výzkum prostě bude anulován v těch liních, kterých se zbavujete, takže nebude to tak, že vám zmizí jenom tanky, ale zkrátka začnete v těch liních od znova. A naopak ty linie, které získáte, nebo ta linie, kterou získáte, tak ta bude mít zase všechno zakoupeno a vyzkoumáno. Je to prostě tank za tank. Pokud budete mít tier 6 až 10 v garáži, přistane vám v garáži vaše vysněná linie tier 6 až 10. A naopak ta, kterou nechcete, 6 až 10 zmizí. Pokud to bude jenom 8 a 10, která vám chybí, nevyzkoumaná, tak zase vymění vám to jenom ty z té linie, které nechcete, tak se vás to zbaví té 8, 9, 10 a naopak 8, 9 vám přistane v garáži. Také jsem ještě mohl upřesnit, jak je to s polním vylepšením. V podstatě hra nebude vybírat žádné polní vylepšení za vás, to znamená, na nějakém tanku máte nějakou úroveň polního vylepšení, tak na tom stejném týru, třeba u desítky máte jenom 4 úrovně polního vylepšení, tak u té, co jste si vybrali, že chcete nově tu linii, tak také budete mít možnost, vlastně obdržíte kompenzaci v kreditech a budete mít možnost opět si 4 úrovně sami vybrat. Co se týká posádek, bude to prostě 100% posádek, se vám přesune do kasárny, jenom tam bude ten rozdíl v těch typech tanků a plus samozřejmě národnost, ta zůstává stejná, takže nemůžete počítat s tím, že budete mít na jiný národ najednou k dispozici tu posádku z toho předchozího stroje, z těch předchozích linií. Pokud se ptáte na nějaké statistiky a tak dále,
tak všechno vám zůstane, ať už jsou to limity bonů, ať už jsou to body z Battle Passu, zkrátka všechno, co jste uhráli s těmi tanky, tak to vám zůstává. XP na to nesmíme zapomenout, pokud máte uhrány nějaké free XP na vašich tancích, tak frýčka se vám přesunou na tier 1 tank, takže tam hledejte vaše free XP, třeba drahoceně nahrané, nebo respektive XP na tom tanku, to je tady to vpravo, ne úplně to vpravo, to už jsou skonvertované frýčka, tady to jsou ty zkušenosti, které jsou připraveny pro konverzi, takže to budete mít všechno na tierech 1 v té linii, kterou vyměňujete, na to nezapomeňte. A to je asi tak v kostce vše k výměně tanků, vypadá to možná komplikovaně, ale myslím si, že nakonec zjistíte, že je to poměrně jednoduché, zkrátka rozmyslete si, co chcete a co nechcete, proč a jak a jděte do toho. Každopádně napište do komentářů nejenom to, jestli půjdete do tohle akce, ale nějaké dotazy, pokud vám něco není jasné, tak vám odpovím já samozřejmě, a nebo určitě některý z mých hodných diváků. Klaďte otázky pod video, pokud něco není jasné, případně pochlubte se, co budete vyměňovat, za co budete vyměňovat, to mě eminentně zajímá, jsem na to zvědav. Díky, dejte like pod video, mějte se.